No i tady mám všechno nastavený. Alright, let's go. Nová Firewatch hra. Tady je to intro, kde se ty dozvídáš o té své postavě, než se dostaneš k tomu samotnému procházení lesem, ale to intro není, myslím, zase tak dlouhý. Zlatý sedmdesátky, jíha, Colorado. Já ani nevím, kde je ten park, jako podle čeho je inspirovaný, jestli je podle Yellowstoneu inspirovaný, nebo podle jinačího toho. Myslím, že Yellowstone to není, to je podle Wyomingu, myslím, ne? Myslím, že Wyoming. Počkej. Jo, tady to je přímo ve Steam komunitě. Je to podle Wyomingu, to je reálnej Wyoming. Tady se odehrává ta hra, ty píčo. To je jeden z důvodů, proč ty vole, proč jako fakt bych se rád podíval jednou do Ameriky, protože tyhle ty parky se mi líbí dost možná nejvíc. To je jako prostě, tam bych opravdu chtěl se někdy mrknout. Melichar byl, myslím, v Yellowstoneu, když tam byli na E3, tomu docela závidím. Vidíš Juli? Jo, to teda vidím. A co Vysočina? To je podobný, no. Je zhruba tvého věku, táhne jí na 30. Směje se spolu s elegantními profesory a absolventy z nedaleké CU Boulder. Ty vole, zase vysoká společnost, nemám šanci. Ty, Henry, zrovna popíš se svými přáteli. Jistě no. Borka je v klubu intelektuálů, zatímco ty umíš akorát chlastat. Ale i tak jí oslovíš, m'lady. Jsi opilý. Ty jsi vážně hezká, anebo takže co máš jako svůj hlavní obor? Tak to nic, tohle je lepší. To ty seš hezkej, pronese chladně. Easy. Ale ty nejsi. Jsi stělesněná budoucí kocovina. Cože? Odpovíš zmateně. Někdo by ti asi měl koupit cheeseburger. Jako dal bych si, no. Mávne na číšníka a o týden později se Julia stává tvojí přítelkyní. Kámo, to jaký game? Jako, takovýhle game by Zmrdus nikdy neměl. Víte proč? Kdyby si před Borkou objednal cheeseburger, tak se tak strapní při jeho konzumaci, že už se mu nikdy neozve. Tak, můj batůžek a jedu. To z tu času vůbec nepamatuju. Boing. Bagel jde na korbu a jedem. Chodíte spolu už přes rok. Jsi z ní naprosto unešený. Je to nádhera. Ach, ta mladická zamilovanost. Ty emoce. Ty věci, které děláte. Není to krása? Na ničem jiném nezáleží. Nastěhujete se k sobě. Sdílíte spolu byt nedaleko školy, ze kterého máte výhled na hory. Společně na terase popijete pivo. Vlastně ho popijete úplně všude. No jistě! Ve 30. mladická zamilovanost, Omega Lul. Hele jo, na mladickou zamilovanost je čas v každém věku. Život je fajn, tak jako kámo. Když reálně chlastáš pivo všude a máš ještě Borku, která sdílí tento zájem, tak jasně, že je život fajn. Život je fajn, feels okay, man. Julie si chce pořídit psa. Aje, here it comes. Jeden ze psů je špinavý, zakrslý beagle. Yes! Bereme beagla. Definitivně beagla. Prděl, pozná středověk. Už jsem toho trochu vypil, ale můj pokus o Lateralus Clean intro. Chce si ho sebou brát na své přednášky. Vedle něj je drsně vyhlížející německý ovčák. Deutschland, meine Lieben. Který má však něžné oči. Kdyby Julia měla po svém boku zrovna tohohle psa, nic by se jí nemohlo vstát, je to drsňák. Sorry, bereme beagla. Wowie. Bucket je hodný pes a o týden později si už ani nespomeneš na toho druhého. Julia ho zbožňuje.
ty ho taky zbožňuješ. Tečka. Je 1979, už 4 roky později. Povídáte si spolu na terase, je léto, 9:30 večer, spouště pořád stála horko. Co si myslíš o dětech? Zeptá se. Všechny ten kůzl. Děti nejsou moc chytrý, nebo v čemkoliv dobrý. Ona je faninka subredditu Air Kids Are Fucking Stupid. Myslím tím, jestli spolu nějaký budeme mít. Pár malých idiotů. Jednoho dne, nač spěchat. No počkej moment, jestli jako je ve stejném věku a tohle to je už 79, tak je jí 34. To už jako, to už není moc času na jednoho dne. To už se to pomalu krátí. Ale dobře, času dost, no jistě. Uhne pohledem a zadívá se na hory. Máme přece spoustu času, ne? Mluvte za sebe, pane, ne asi. Řekneš jí, že má tělo studentky. To je game. To povídej mým vaječníkům, řekne a přejde to s úsměvem. Bráško, celý den jsem koukal na tvoje záznamy z Agraelu s Vana Beeman s tím, že budu pracovat večer. Ale je večer a ty jsi zde s dalším kontánem. Uh-huh. Co mám dělat? Pracovat nebo se nechat vyhodit z práce a vylít se? Volba jasná. 777777... Pane Jack, dík za 200 korun českých, děkuju. Hele, já vím, že to tady je velice lákavý, rád by si tady určitě dropnul panáka se mnou, ale vynechávat se vylejt kvůli tomu, aby si tady užil pár hodin zábavy, mi přijde jako pěkně hloupý. Takže bych teď šel spát, zítra převedu skvělé výkony v práci a pak máš celý víkend na to, aby se smrknul na záznam. Dobře, jednoho dne. O 6 měsíců později se spolu zasnoubíte a celé nedělní ráno proležíte v posteli. Na to nepotřebuji být zasnoubený. Wow, yeah! A jsme tady. Vítejte ve Wyomingu. Jaký je dneska nebezpečí požáru? Holiš, oh můj bože. Extrémní? To není vůbec příjemný začátek, ty vole. Ta hororová hra v Rusku se jmenuje Twin Soul? Ty vole, možná, já fakt nevím teďko. Nezapomeňte se čeknout, že jste přijeli. Žádný rachejtlé. Seš v jejich zemi. Nauč se žít s medvědy. To se nenaučím nikdy, ty vole, v Bitcoin marketu. Thunder. Tady budu já. Tady někde bude ona. Není doporučeno pro neskušené hikery. Tady nejde sprintovat? Myslím, že teď ne, no. Děkuju, pane Jack, za 2 kilča. 1980. Je čtvrteční noc. Vojta Radovan a dva medvědi. Pravda, no, já jsem se naučil žít s medvědama už v útlém věku. Čtvrteční noc. Julie má 4 hodiny zpoždění. Nevolá. Bojíš se o ní každou minutou, máš větší vztek. Domů se vrátí, až když už ležíš v posteli. Podvádíš mě, Julie! Není ani moc opilá. Přesto je zjevné, že se dost bavila. Bráníš se, když se snaží dostat pod přikrývku. Tohle to není vůbec transparentní chování. Jako naštvat se nemůžu, ale ignorovat jí samozřejmě můžu. Celou noc se sebe ani nedotknete. Dalšího dne se cítíš provinile, že jsi měl takovou zlost a zeptáš se jí, jaký měla večer. Ona odpoví, že se měla skvěle. Své rozhorčení zkousneš. Uděláš si kávu a jdeš do práce. Zdá se, že moje postava přetavila své rozhořčení na lahodnou kávu. 1981. Julie pořád ráda maluje. Maluje rostliny ze svého výzkumu. A maluje všechna místa, na kterých jste byli. A maluje i tebe.
Pozuješ a zatínáš svaly jako He-Man. Yeah, I said hey, what's going on? Vypadáš úžasně, ty píčo, dík, hro. Kurva, to je tak načervenalý ta hra. Red filter all over the place. Chat, mimochodem, mám malý upozornění, pokud jste tuhle hru neviděli, nebo jste ji nehráli, tak jako jakmile se do ní zažerete, tak tahle hra vás nebude chtít pustit a budete to muset dokoukat. Čili jako reálně, tahle hra je na 4 hodiny. Pozorovatelná dalších mil, 8. Takže vás jenom upozorňuju, že jestli chcete jít spát, protože zítra máte školu nebo práci, tak běžte teď. Protože jestli se na to budete dělat ještě třeba další hodinu, tak reálně pojedete spát prostě a jednoduše v 5 ráno, protože dřív už to nevydržíte, dřív už se prostě neodtrhnete. V létě si společně s Julií užíváte nočních procházet s Bakitem. Ve městě je festival. Přijíždějí sem lidé ze všech koutů světa. Jeden z nich vás přepadne s nožem v ruce. What the fuck? Klasický, no jistě. Přijíždějí ze všech koutů světa a jeden má nůž. Zase ta pozitivní migrace. Násilník kopne do Bakita. Kurva, pes! Julie křičí, začne zmatkovat a nedokáže pořádně mluvit. Když je ve stresu, postavíš se útočníkovi. Dáš mu pořádně do držky. More, kopat mi do psa! Řízne tě do ruky, ale i tak toho chlápka skopeš na kaši. Přesně tak, ty mrtko. Necítíš se jako tvrďák. Proč ne? Vypláčeš si oči, než se objeví policie. Julie chce od toho dne chodit jinou cestou a ty souhlasíš. Taky se ti tam nechce. Proto chodíte kolem řeky. O můj bože, je tohle doslova 1984? Tahle hra je tak politická, že doslova je v ní 1984. No tak tohle už nemůžu přejít. Plány mít děti jsou odloženy kvůli práci. Ty vole, už je 39. Jak jako odloženy? Julie dostane pracovní nabídku na univerzitě Yale. A je to tady. Leží v Connecticutu, 2000 mil daleko. Je to skvělá práce. Zástupkyně vedoucí katedry. Chce se přestěhovat. To se ti ale vůbec nelíbí. A teď tu máme samozřejmě klasický dilema. Přemluvíš jí, aby tu práci nevzala, takže s tebou zůstane, ale bude tě nenávidět, protože nebude mít kariérní pokrok v 39. A nebo budeš souhlasit s tím, že bude dojíždět, ale je to doslova 2000 mil, takže budeš spíš lítat letadlem a to je nákladný a i tak časově náročný, takže I don't think so, honey. Jakožto submissive cute boyfriend bych se přestěhoval s ní, protože sám nedokážu fungovat. Souhlasím s tebou, Pepino. Bude dojíždět. Zeptáš se jí, jestli bude dojíždět, nechceš se stěhovat. Ona řekne, že to nebude snadný, ale že to pro tebe udělá, když ty nechceš opouštět Boulder. Tento šutrák já neopustím. Řekneš jí, aby tu šanci nepromarnila, pokud si to opravdu přeje. Souhlasí. Třikrát za semestr létá zpět do Boulderu. Julie je z Yale poslána domů na placenou dovolenou, poté co měla epizodu. Vyjela na svého kolegu, protože si od ní půjčil knížky, který potřebovala pro svůj výzkum. Zapomněla, že mu je s radostí před 2 dny sama dala. Našli ji, jak brečí na schodišti. Uděláš makarony a společně popijíte víno, zatímco se na to snažíte zapomenout. Na to se nemusíme snažit zapomenout, Julie už začíná zapomínat. Po návštěvě několika lékařů a provedení mnoha testů se odborníci obávají, že by Julie mohla trpět předčasnou demencí. Je jí 41. Oba se rozhodnete to prozatím držet v tajnosti. Milý deníčku. Wow! Já jsem fakt absolutní gigachad. Bucket začíná stárnout.
Julie to komentuje tím, že je to svým způsobem dobře, protože už kolem domu nedělá takový pohyb. O týden později si Julie vrací zpět na univerzitu. Osmdesátý sedmý. Juliny potíže se zhoršují. Nepamatuje si svoje přednášky a její výzkum je v troskách. Bezdůvodně jede autem do vzdáleného města a domů ji musí přivízt policie. Je naprosto zdrcená. Je poslána domů kvůli trvalé pracovní neschopnosti. Některé dny máš před sebou Julii, která ti řekne Borče! A vašim nenarozeným dětem zase malí idioti. Jindy máš před sebou naprostého cizince. Zatáhne tě do postele, aby se s tebou pomilovala, ale po 5 minutách začne panikařit, protože je přesvědčená, že za dveřmi stojí její otec. To říkají její rodině. Jsou zdrcení a začnou za ní dojíždět ze svého domova v Austrálii. Nějakou dobu se za vámi stavují vaši přátelé, aby vám maličkostmi zlepšili den, ale Julie je na tom čím dál hůře. 1988. Své dny trávíš následováním Julie podobně, počítáš vteřiny, zbývajících další návštěvě Daniela, ošetřovatele, který za vámi jezdí dvakrát týdně. Navrhuje, že by Julie mohla žít někde jinde, někde, kde by si jí mohli věnovat, 24 hodin denně, v domově. A pár měsíců nad tím přemýšlíš. Rozhodneš se jí umístit do zařízení s péčí. Is that a big buck? Její rodina souhlasí s tvým rozhodnutím. Najdeš jedno fantastické zařízení v Poldru a umístíš jí tam. Vídáš jí každý den. Ale potom každý druhý den. Chodíš se svými starými přáteli do baru. Už to není jako dřív. Máš pocit, jako by každá žena svým manželi říkala, jestli mi někdy dáš do domova, jako to udělal Henry, uříznutí koule. Postupem času se rozhodneš vídat své přátelé mnohem méně. 1989. Julina sestra Susan se přestěhuje do Boulderu, aby byla na blízku. Navštěvují každý den a občas jdete spolu. Susan ti koupí starý psací stroj a naléhá na tebe, aby si ji používal, pokud nevyhledáš terapeuta. Což ty neuděláš. Vždycky si měl Susan moc rád. Měsíce pomalu ubíhají a Bucket umírá. Julie se na něj ani nevzpomíná, když jí o něm říkáš. Někdy jí chvíli trvá, než tě vůbec pozná. A ve skrytém koutu svojí mysli věří, že je to následek toho, jak jí vídáš čím dál méně. A o to víc na tebe ona zapomíná. A tak přemýšlíš. Blíží se léto a ty v novinách vidíš nabídku práce. A tak jí vezmeš. Firewatch práce, správce parku, baby. Mám krásnou letní sezónu na to, abych sám v přírodě promyslel celý svůj život. Počkám, já si akorát ještě asi zapnu V-Sync. Je to jen videohra, Raymane. Je to jen videohra. Tak, zapneme proud. Boom. Můj domov následující 2-3 měsíce. A je, už mi volá Delilah. Zásoby. O můj bože, je to šiška. Kde je ta Nutella, abych mohl dokončit kompletní GoGo cosplay? Stará kamna. Prozkoumat šišku. Boom. Jo, ty stalkerko. Cookbook. Průvodce státními lesy Wyomingu. Damn. Narba na vodu. Jednotná mysl. Od doktora Jonáše Allarda. Don't mind your mind alone. A sláva.
Michael McManus. Puppet Combo, nevím, jestli mají nějakou hru, kde jsi pozorovatelně, možná jo, a nevím, jestli jako jednu z těch. Plagát s květenou, Blue Spruce, Cottonwood, Mock. Dobré, už jsme back. Tu. Vždyť vydělat v Česku 300k je pohoda. Ale ne, prosím, já vás žadoním na kolenou. Tohle z toho je Firewatch. To není místo pro takovou tu konverzaci. We have been here before. Tak, zapnem proud, když si to crashne znova, tak to rozmrdám. Legendary finanční přátelé. Legendy praví, že ve dvě ráno se na streamu Legendary spawnou finanční odborníci, který ve dvě ráno přijdou řešit to, že minuli největší výdělek svýho života a budou radit dalším, jak neudělat tu samou chybu. No nic, chat, novej stream. To je novej panáček. No, možná ještě třetí. Možná čtvrtý, já nevím, já uvidím. Třeba se tady někdo objeví ve tři ráno nějaký fellow alkoholici, který si připijou se mnou. 200 k PC přehrál s vysílačkou sač. Prohrál proti vysílacímu zařízení, no. Matej, dík za killčo, děkuju. Prosím, hro. Ty pičo, mýval. Rack attack. Shiftem aktivuješ vysílačku. Alo? Hello? Whoever this is? It's Henry, right? Yeah. I'm Delilah. Yeah, that's what the guy said on the phone. So, what's wrong with you? Excuse me? People take this job to get away from something. To mu říkám, ty vole, začátek konverzace. What's wrong with you? That's a great idea. Go ahead. Look, I just hiked for 2 days, so I don't really follow whatever it is you're doing right now. You take a stab at what's wrong with me. Fine, then can I sleep forever? Sure, buddy. Okay, now go ahead. Tak jo, jdeme sázet. Podle mě zabila si svoje tři ex-manžele. Protože už je pátek. Nikdo a tím tě doma nemůže večer vystát. Můžeš mít off a stejně neporušíš day off šňuru. Okay, you've killed three husbands. You're a black widow and you're just out here until the heat dies down and then you'll kill again. Very good. Bravo, Henry. Reálné. Not quite. Now you. Okay. Good night. Bye. Let's see. I don't know anything about you. I say you got fired from your job and have finally decided to write your novel. That's the sort of bullshit reason you'll find a man out in the woods. Good night. Welcome to the job. Welcome. Já vydělal 300 korun českých CZK tří hlava. To je docela sweet. Dobrá práce. Morning, Henry. Well, I guess good afternoon. You probably slept like a rock. Anyway, there's still a few hours of daylight to get some work in. I can see you at your desk, so call me when you're ready. Odpověz vysílačku. Flemington, pohraj si s prstínkem. Promiň, asi jsem zaspal. Klasárna, máme něco společného. Vlastenci. Ptáci Wyomingu. Jesus, I guess it's what, 6? 6:45. Oops. Don't worry about it. That hike puts everyone out of commission for a day or two. But now that you're up, let me quickly get you acquainted with the job. There's a thing in the middle of your room with a round map on it. Do you see it? Yeah. Okay, yeah, I see it. This is the Osborne Firefinder, invented in 1914 by W.B. Osborne? You use this to spot, you guessed it, fire. What the fuck? What is it? Nothing. You use this to. Oh, fuck me! Good God, language, lady. Out your west facing window. Are you seeing what I'm seeing? Are those fucking fireworks? Západ? Jo, nějaký idiot. Jsem přitáhnul rachejtle. I need you to confirm. Do you see them? Whoa,
That's not legal, right? No. You need to get down there right now and stop them. Fire danger is through the fucking roof. Is that really my job? Your job is whatever I say it is. Look, the closest ranger is like 2 days away. Go down there and set him straight. I'ma fuck you up. Do I write him a ticket? Easy there, Dirty Harry. Well? Get going. You'll probably need a rope to get down the shale between you and the lake, if I remember right. There should be one in the supply box on the way. The code is 1234. It's actually that for all of them. Convenient. That's one word for it. Velice convenient. Let's go. Baťoch si nevezmu. No proto. Pane MacPiara z Jíza 59, vypnu si to schválně, aby si měl už teďko rovnou i sfouknutý páteční stream. Kurva, dostal si mě. To je dobrá teorie. A má ty díky z doky, čo? Tak. Ano, musíme chodit podle mapy. Aby jsme zjistili, kam potřebujeme. Takže my musíme jít teďko... Furt na západ, že jo? To je tadyhle s tím směrem. Takže půjdeme tudyma až dolů k tomu jezeru jeskyně 452. Jdi už spát. Berty si. Jsi moje máma? To tady fakt není sprint, nebo se to nepamatuju? Já bych přísal, bohu, že tady nějak šlo sprintovat. A možná až někde pozdějiš. Ještě pro vás? Pro vás je až ve schránce. Jo, na Airku je sprint. Preshift je vysílačka. Ten box je ale až pozdějiš, če? Ten box není tady. Nemáš sladěný kompas se severkou na mapě? Unlucky. Čiže ta schránka je až pozdějiš. Je doslova tady. Je až pozdějiš u schránky. Hoši. Já jsem expert na tuto videohru, ok? Relaxujme. Přeskočíš tady, krapítek se proběhneš. Užiješ si tady krajinku. Neumíš to? Člověk se v téhle hře akorát běhá. Jak můžeš neumět walking simulator? Vysvětli. Na mapě jsou ty jednotlivý cache? Já vím, že jsou. Ale já ani nebudu potřeba mapu, když je přímo před tebou. Našel jsem tu schránku. Co kdybys teď řekl, že si nepamatuješ kód? Počkej, já to řeknu schválně, abych vypadal, že jsem retardovaný. To už nejde odsvaknout? Ne, počkej. Hey, what's the code again? 1234. A whole lot of them. Ona na to neřekne žádnou hlášku, že tě grilluje. Tak. Kopírujeme si informace. Otázka, myslíš si, že má smysl vyvidět novou streamovací platformu bez reklam, pojebaných složitých pravidel a tak dále, a mělo by to v budoucnu smysl. Jako opak Twitch, YouTube a tak dále. Otazník. Honziku, dík za 59. No, bez reklam ta stránka se neuživí, pokud bude mít velký trafik a složitý Brašku, pravidla musí být, pokud prostě máš miliony úžasná, diváků. Že by se některé 3A hry mohly strcit do prdele. Jak jsem to zapnul, tak jsem to nedokázal vypnout. Já taky ne. No. Tenhle donáte byl 100% vytežen z Ethereace z Nice Hash. Díky za insight práci s kryptem, samozřejmě znám všechny rizika. To je sweet. Tak to gratuluju k úspěšný těžbě. Vzkazy. Hey, I found a note to a guy named Ron from some guy Dave. That's probably Dave Gaskell. He's completely nuts. Is that right? OK, pojď mě si promluvit o mých problémech. Jsem prý autista a trpím OCD, podle mých přátel, ale podle mě trpím jen rasismem, komunity o oficích, řetězech a středověku si odpustím. Ale prací jako programátor za 6070k je na každém rohu spousta OMEGALUL. Jacku, dík za 69, aha. No tak... Jako, jestli jsi autista, ale umíš... Tak ty jsi jako Rain Man, ale ty jsi PC Man. Ty jsi sice autista,
Ale místo počítání pár rátek umíš prostě, umíš kódovat jako programátor. Takže jsi v pohodě. Takže si vždycky najdeš práci, jako stejně si on vždycky najde kasino, kde může vojebat někoho. Tak to v případě je v klidu, tak to se vyser na práci. Sám si jedí za 2 měsíce. Jsem tu krátko, ale vyplnilo mi to díru v srdíčku. Děkuju. Počkej, já jsem si to chtěl kurva, já jsem si to nepřečetl. Teď by měly být ty vzkazy uložený, ne? Aha, jsem to zahodil. Rone, tohle je z 86. Zdar chlape, jeden týpek to zabalil, tak jsem zamknul jeho pozorovatelnu a dal do schránky nějaký věci. Našel jsem jednu z těch tyčinek, co máš rád. Zrovna jsem na cestě do parku, ale zachlastáme spolu, až se vrátím. Dave, no jistě. Tak, to si schovám. Další šiška. To nejdůležitý. Mňám. Legendary tyčinka. Legendary tyčinka z 86. People just stuff these things with old food? That's how you get bears. Those boxes are bear proof. I wouldn't worry about it. Bear proof? Tak to v tom případě to můžu sníst. Tak. Právě jsem si dal tyčinku z 86. A moje starý lano. I tracked down that rope. It was right where you said. Great. So you should be set to get down to the lake. Získal jsem lano, tyvo, to není jako úplně asi vhodný item. Pokud jste se vydali sem dělat Fire Watchmana. Protože máte deprese. Acquired the rope. Tak počkej, která cesta je správná? Abych tady nechodil ty vole v kruzích. Medicine Wheel, Lake Trail. Jo, to je jedno, kudy mapu jdu. Tak to je. Mašino, dík za 2 měsíce. Tenhle výhled. This vista is incredible. Which one? Down the hill from my tower. There's a canyon and then the rest of, well, everything. You should see what I'm looking at. An eagle has been hovering over this gorge for the past hour. Maybe if you're good, you can come by and see it at the end of the summer. Mohl bych. Opravdu bych mohl se stavit na konci léta. To zní dobře. Ty vole, kdo tady prostě odpolera chejdle, který kkt. Starý paře, starý. To si tady zapíšeme. To je rozdrápaný strom. Medvědí. Hey, there's a tree out here that's been ripped to hell. Krajle spíše nechci spoilerovat, ale tato hra je jako tvůj milostný život. Já jsem jí hrál krajle, ale... OK, tak já udělám startup. Počkej, moment, krajle si chceš mi jako říct, že ta hra je jako můj milostný život, protože si celou dobu snažím navázat kontakt s touhle babou a dopadne to, jak to dopadne. Krajle si, tenhle měsíc máš snížený plat o 10%, to tuhle poznám. Mějte chrachilky, když než tam dojdeš, bude to tak na 2 hodiny LULV. Lipo, dík za 59, díky. Mají hodně rachejtlí, no, než tam doběhnu. Honzíku, dík za 59. Tak já udělám startup na vlastní streamovací platformu. Si nemyslím, že to bude tak jednoduchý, bohužel. Christ, lady. Nech to dopadne. Tak to, tyhle, to je překvapení. Karabina na lano, oh yeah, lupkový sráz, je to strmé, je no, ale, boom, podívej se, jak tam mrdne ty vole, do té karabiny, to je super cool, takhle by se to nikdy nemělo dělat. Za prvý, protože by to nefungovalo, a za druhý, protože to není bezpečný, a za třetí, lepší karabiny mají vždycky na sobě ještě šro... Tohle se byla chyba lana, ne té karabiny, ale... Pointa stojí. Nahlásit nehodu při šplhání. Hey. What the hell's wrong with you? Achy. Oh, my rope snapped coming down the shale slide. You didn't break anything, did you? No, I think I'll make it. Well, be careful for Christ's sake.
Pointa není jediný, co stojí. Co ti může stát u tady z té videohry? Chceš mi říct, že máš jako náhodný spontánní erekce při pohledu na krásnou tu, na krásnou přírodu Wyomingu? Vojto, kdy bude tvoje video Tesla 3 model performance? Já budu dělat kryptoporadce. Hey, there's a tie-off point off here, just a little way from the shale slide. Well, you ready to get back on that horse, huh? Well, I can't go any further, is what I'm saying. That heads south down to the creek, but you should be able to get to the lake just by continuing west. Without any, you know, mountaineering. All right. It's a long summer. You can explore later. Možná později. Vezmeme to horší cestou. Mně zůstal rozum stát. Zůstal mě rozum stát nad tím troubou. Nahlásit louku. It is a hell of a nice camping spot down here by the lake. I haven't been down there in years, but yeah, Jonesy Lake area is perfect. Tamhle bych to ještě... Co je tady les? Že se tady můžeš vylíst. No to aspoň vypadá, že to tady jde přelíst. Tady jsem nikdy nebyl. Co to je? O můj bože! There's a critter out here. A raccoon. I can't understand you. Because I'm whispering. Because you're whispering. Já si ho půjdu pohladit, že ten medvídek mýval. Pears, pears, pears! What? Yes! To je svině! Are you okay? You didn't just have a stroke, did you? No! Do you smell burnt toast? No. Then what then? I'm doing a crossword and I figured out the theme. It's homonyms. Pears, pears, pears. The clue was couples peeling fruit. Anyway, hope you're having a good afternoon. Fuck you. Thanks. Fuck you, Delilah. Fuck you. Byl jsem takhle blízko od medvídka mývala. Klasický kámo, od jedné ženský uteču. A teď, i když jsem 10 mil od nejbližší ženský, tak mě stejně zase sere každý den. Jak unlucky já jsem. Ale, koko, tady měl někdo splávek. Finding a bunch of empty beer cans, they threw them all over hell. The idiots down at the lake? Yeah, them. I just found where they're hanging out. You know what, fuck it, I'm not the maid. You know what, fuck it, I'm not the maid. Já to nebudu uklízet, ne asi. Přijde, ty můžeš všechny uklidit? A fakt, že jo? Chat, jsem vzorný správce parku. Tohle z toho by mohlo ublížit nějakému zvířeti. A proto je všechny seberu a zrecykluju. Protože je to moje práce. It's my job. Kurva, docela bych si dal panáka. Na, mýho vlku. Left half a bottle of whiskey. Decent stuff. Drunk pyromaniacs. Fucking great. Máša píše alkoholik. Mášo, doslova si dneska, než jsem pustil stream, psal. Jsem na mrtku kapslokem. Dala mi Borka košem. Počkej, jak jo, tady je jedno, co jsem vynechal. Jo. Klasická blamáš, jo. Ale to už je před měsícem. Lol. No ale požrali jsi dneska. They left their packs tied up here. Don't fuck with them. The last thing we need is some hikers filing a report about harassment. Ne, a? No. No jakože jsi ožralej, tak nevím, komu říkáš alkoholiku, to je to, co říkám. Oh shit, Ferreter Irish. Ferreter Irish! Ty vole, Fritčí Irčan. Woo! To schovávám na později. Na zdraví. Tak, tohle konfiskuju. Oh look, they decided to have a campfire too. You know, they color-coded the fire danger signs in case people were illiterate. But I guess that doesn't take into account just plain stupid, does it? Místo pro oheň označili barevně, aby to bylo i pro negramotný. No, no, ty jako můžeš udělat pravidla i pro negramotný. Ale nemůžeš udělat pravidla pro dementy. Tyba, to je jako docela rychlý zadupání.
To bych jako minimálně polil krapet, ale to je na hovno tohle. Well, I put out their fire. Man, I want to name that forest fire something good too. Hey, I can always restart it. No. I think your first instinct was the right one. Polit to tou whisky? Jo, to bude skvěle fungovat. Děláš, jako kdybych měl u stolu 7 prázdných flašek vodky, 1 proseko a 6 plechovek monstru? To ani není ta nejhorší věc. Nejhorší věc je, že tam máš sklenici, ve který si mixoval to proseko s tím monstrem. To je doslova ta nejhorší věc. Found the fireworks. They didn't even try to hide them. Well, confiscate them. Já mám v pokoji daleko horší sklenice. No jistě, klasický kůmr. Do píči, to je plechovek. Musím všechno uklidit. Děkuju Jacku za 200 korun. Dej si panáka se mnou na zdraví. A ještě asi chvilku počkám, jsem měl dva velký. Tak se aspoň někam dostanu, ať to nepřestřelím. Přece jenom jsou 2 ráno. Jestli to mám dokončit, tak... Tak, zabavujeme. Moje rachejtle nyní. Můžu skonfiskovat všechno, co potřebuji. Buba! Oh my god. Tahle práce není zase tak špatná, když to vidím. A někdo tam má něco puštěné. Pojďme to nahlásit. I found a bra. A nudie pyromaniac. Remain professional. Remain professional, booby pyromaniac. Jo. Ty vole, prsatou pyromanku, tu jsem měl, když jsem hrál Dungeons and Dragons. Doufám, že tady někde bude i další část spodního prádla, protože to konfiskuju taky. Možná udělám jeden rychlý sniff. To je debil, on to zahodil. Vem to, kurva, a dones to tý dámě jako the gentleman, ne? Snad tý nebudeš zat... Oh, můj bože. There are... Panties? They are what? I don't want to say that word again. Why, because you're 12? Jo, je mi 12. A nebudu to říkat znova. Dělej, skonfisku... Kámo, ale no tak. To je suchar, ty vole. To nejsou kalhotky, takhle velký mám trenky. Tak ty vole, tohle to, kámo. Tohle jsou ještě furt 80. léta, nebo 90, ne začátek 90. chápeš to? Tady ještě jako je trošičku jináčí more a ty vole, co se týče spodního prádla more. Nechal jsem tam dva batohy opřený o skálu, jak no, ty jako nesmíš. Počkám, jak jako dva velký, já měl celou flašku Bechera a zítra mám jít v 8 do práce a nevymluvám se. No ale já jsem teďko v práci, ty jsi s tomu vyhnul, ale já ne, že jo, to je ten rozdíl. Ty píčo! Další spodní prádlo, let's go! There's a... Ooh. Yes? Jsou tady dvě nahé ženy. There are two naked ladies out here. Can you handle that? Come on, I like naked ladies, same as anyone, but there's, you know... Two? Yeah. I know this will be tough for you, but try to pick your tongue up off the ground. Do your job. Okay. No dobře, no. Jako, kdybych samozřejmě byl 2metrový mulet nosící brejle jako LCD monitory 1993-94 two-time champion, tak bych absolutně neměl problém s tím, že tu jsou dvě nahý ženský. Oh. Baby, proč jedna vypadá víc jak chlap? Podle toho outlineu. I found them in the lake. Skinny dipping? Yeah. Is that a guy over there? Oh shit. Oh boy, enjoy dealing with that. Puberťačky jsou opilé. Tak a dost. Teď mám boombox. Oh, hey, put that down. Jo? Seriously, it was expensive. Fucking cool it with the fireworks. Please just put it down. We won't light anymore. Řekla put it down. You asshole! Light another firework and it won't be your stereo I wreck. Oh, fuck you, psycho! Yeah, fuck you! Problémek? You can't just harass-
girls in the woods. Let's get out of here. Tak. Ty jsme měli vyřešený tyhle ty čupky. Určitě se mi nebudou mstít. Tak, a je čas jít zpátky. Jo, jo, šlo to skvěle. Já možná jsem se trochu rozčílil. I might have got a little hot. What's a little hot? Some of their personal property took a swim. Ugh. Well, I can't do anything about it now. Nope. Thanks for dealing with them though. Seriously. No problem. No problemo. Kudy mám vede tady ta stezka? Jak vůbec tak rychle zmizeli? Well, this lake does seem like a good spot to swim, even if the last people to do so were assholes. Yeah, right now though, it's all snowmelt, so you'll freeze your balls off. But as hot as it's been, maybe that's a fair trade. Starting to feel like it. Tam vzadu někdo je? Není. Ta stará se mi hrozně líbila, když si to hrál ještě na YouTube. Já jsem ji nikdy nehrál na YouTube, to si udělal záznam ze streamu. Oh yeah! No fireworks! Tak. Co je tady hezkýho? Jo, Rone, mám špatný zprávy z domova. Takže doufám, že mě odsud na chvíli pustí, jenže kdo ví vzhledem k rozpočtům. Dostal si můj vzkaz o tom, co se stalo ve Vapiti. Šerif ze mě nemá moc radost, ale já prostě nevím. Nejspíš jsem to trochu přehnal. Kéž bys tam byl taky. Ale asi ti do toho něco vlezlo. Dave. PS. Amigos je španělský a profesionales je italský. To je ty vole debata. Intelektuální debata. Sedmá velmoc. Nová kniha. Gimme, gimme. Hásí, nemůžu vzít sebou. Unlucky. Starý svetr z univerzity. I found a sweatshirt from the University of Eastern Colorado. There's a University of Eastern Colorado? I really don't think there is. Why would somebody make that up? Right, and then put it on a sweatshirt. The world's a weird place. Světě divný místo, ty vole, lidi prostě dělají fake mikiny. Fake univerzity. To mě pojeb, ty vole. To je neuvěřitelný, co si některý lidi dovolí. No, tak tudy má nemůžem. Takže jdeme tou klasickou cestou. Fell prey to the Forest Service's big recruiting effort when it comes to, you know, how the hell you ended up out here. Actually, I went looking for the job. I just wanted to get out of town for a while. Well, you've come to the right place. Thanks to last summer, we got a bump in Forest Service budget and can actually afford to have you. To je super. Co se stalo minulé léto? Já vím, co si udělal minulé léto. What happened last summer that accounted for this windfall? Jeez. I mean, the federal government almost let Yellowstone National Park burn to the ground? Ring a bell? Yellowstone is like what, 15 miles away? Já našel si želvu. Well, the short story is that for 60 years, we got very good at not letting forest fires happen. And then about 15 years ago, they decided that forest fires in wilderness areas like Yellowstone should be left to burn. So that's what they did. I can't believe you didn't hear about this. There were reports that the entire park was gone. Dan Rather telling the country that President Reagan didn't care on the nightly news. Reagana nechávalo chladnýho, zůstal spousta věcí. So what should they have done? I don't even know. By the time the Yellowstone folks realized the little fires weren't going to burn themselves out, 100,000 acres were gone. Co ti jebe? It's Yellowstone, you know? People don't want to touch it. But we touch it every single day. But hey, I got a 30 cents an hour raise because we can't have another fiasco. Like the goddamn park can burn down again. 30 centů na hodinu povýšení, potom co? Prostě schořelo. 100 tisíc akrů Yellowstoneu. Real? Ty vole, to není vůbec špatný, kámo. To není vůbec špatný. Jako, to je docela dobrý trade. Kdybych teďko si měl vybrat mezi 100 tisícema akrů brazilskýho amazonskýho pralesa, a nebo mezi tím, abych já měl teďko o 50 tisíc měsíčně víc, tak je mi jasný, co si vyberu.
Tak zdravotníci u nás. Ne asi. Zdravotníci u nás dostanou přidáno 10 korun na hodinu za každých 1000 mrtvých na korunu. Let's go. No dobře, dělám si prdel, spíš tak korunu za každých 1000. To je Yellowstone Park z dokumentárního filmu 2012, jak tam vybouchne ta sopka. No, real dokument, no. Oh, I can see my tower from far away. Yeah, we experimented with hidden underground towers for a while, but we weren't really happy with the results. To je taková svině. Oh, the sarcasm's not gonna get old, not at all. Wait a minute, was that sarcasm? Shut up. Kámo, ty dialogy, ty vole, v té hře spolu s tím s voice actingem jsou úplně skvělý. Oh shit. Hey, I heard some thunder. Yeah, I've got eyes on a storm out to the north. Well, that's bad, right? Because of the lightning. Teď se tady zaseknu jako James Franco rukou pod šuter a začne pršet a já se utopím. Když mi bylo 9, udeřil do mě blesk. I got hit by lightning when I was 9 years old, so I'm safe. It's not gonna strike twice and all that. Well, there was an old lookout named Roy Sullivan who got hit by lightning 7 times. Co? I don't like the sound of that. Ty vole, toho drfilo víckrát na všem jinýma. What killed him? Suicide. Would you believe? Co ti jebe? What's in this cave down here? In Thunder Canyon? Thunder Canyon? Hey, I didn't name Thunder buddies. Fuck cave, you, Thunder. You can suck my dick. Just tells people not to go too far in there. It's pretty dangerous. So I say fuck it. You're a grown man. You can go where you want. Great. Used to go caving with someone back in Colorado. She loved it. Might be great to explore it sometime this summer. Well, that could be fun. Obviously, be very careful. It doesn't seem that dangerous. Whoa, whoa! Ah, no! Henry! Seriously, it's completely Hail fine. To Karen, God damn it! Hello? Už nemůžu vícekrát, ale no tak. Ultratoxiku nazdar, bráško. Dík za 11 měsíců. Ultratoxiku, dáme si panáka, teda chci říct. No, dáme. Ta-da-da-da-da-da-da. Svítilná. Dáte si se mnou panáčka, pane. Tak jo. And horns are made of the same stuff as your fingernails. I guess this is a bone. Antler. A ranger must have found it this spring. To není roh, to je paroh, blbečku. Fucking dumbass. Schovej to tady. Co bude hodit na později. Hail to the king, baby. Puposaure, dík za 7 měsíců, lipo, dík za 1000 korun českých. Tak jo, tak ještě jednoho dáme. Jednoho rychlýho. Ty vole, ale to jsem zvědavej, jestli tu hru dohraju, kurva fix, ty vole, tímhle s tím tempem. Jack je už nalitý. Piješ Jacka Danielse. Já piju... Rumíček, non plus ultra, black label. Non paradisi. Non paradisi black. Do piči. To je jedno, to už nechám otevřený. Tak, na zdraví pane Lipa. Alkohol zabíjí mozkové buňky, myslíš si, že si můžeš si dovolit ztratit další? Hail to the king, baby. V pohodě, oni dorostou. Pele, dík za 13, díků.
Nee. Do 6 do rána to zvládnu, jestli se nenajebu. To je v pohodě. Co ti jebe? To bude horší, no. Tak to si naleju ještě jednoho rychlýho. Klasicky to se chce někdo usnout, ty vole, u Firewatche a přijde ten náler, ty vole, jak já ty lidi lituju. Ale zase na druhou stranu jsem z toho, jsem za to placenej, takže... Jak to, že to nepiješ ze svýho rohu? Ona je osina v prdeli ho furt vymejvat. Čeho je to audio? No to je moje audio, to jsem já, Amelichar. Ja ba da ba du. Už nikdo neposlíte, ale držte hubu. Díky za 3 roky kvalitního kontánu, ale nejspíš zítra končím v práci, takže nebudu mít navíce donos OME. Kolik lidí dneska končí v práci? Ale jednou bych chtěl být top donos streamu. Každopádně čekám na toho panáčka se mnou. No tak teďko seš top donos streamu právě. Teďko si to dokázal. Ale jako tyhle, normálně to jsou už druhý člověk, který sem prostě přijde chlastat, protože zítra končí v práci. Mašino, díky každopádně za 1069 korun. To je hodně mýmařská částka, děkuju bráško. Dáme ještě jednoho. Angel Brother, díky za 7, děkuju přátelé, takže ještě jeden na zdraví. Možná tady prostě hromada lidí z chatu začíná kariéru jako Firewatcher. A nebo jsou prostě covid cuts, no. Dneska bylo rande, že jsi přišel tak pozdě. Ne, dneska ne, to bude až později, tadyhle ten měsíc. To poznáte, protože bude, nebude day off, ale bude odpoledne live. Abych dodržel svůj challenge, ale nebude i večer. Ty píčo, to je tohle. Jeskyně 4-5-2, kamo byli takhle blízko, mohla to být jeskyně 4-5-1, měli by epickou referenci na knižní dílo, ale hej no. This cave is gated off. It's to stop spelunkers from dying without getting the keys from the Forest Service office first. Makes sense. Although Debbie says she lost them like 3 years ago, so maybe its mysteries are locked away for good. Ah, damn. Yeah, but maybe you can find another one to get your caving kicks in. Oh, this one's so close to home and convenient, though. Aw, sorry, Hank. Zaklepej na tu bránu jak v opice. Let me out! Let me out! To je přijde na to video, jak ty vole, ta opice mlátí s těma dveřma a snaží se dostat ven, ty vole. V tý zoo, z toho vždycky chčiu, jak se tam pojď zavěsí. To je prostě, jak když ty vole, pozveš hromadu sypačů, že se otevřeli fitka a pak u vstupu jim řekneš, ne, neotevřeli, TF. Zatím nikdo nepřišel skončit tvou heterosexualitu. No, ona má přijít holka na rande, ne, kluk, chat, to vás musím zklamat, takže jako uvidíme, no. Uvidíme, jak moc jsem teplej. We will see. Oh. There's some guy out here giving me the creeps. The creeps? Oh můj bože, je černý. Is he doing anything else? I don't think so. Henry, there's something someone should have told you about this area. What is it? It's outside. Come on. The whole thing. And people come and go as they please. It's madness. Yeah, okay. I get it.
Look, bumping into someone in the middle of nowhere is part of the fun. Ano, jasně, obrovská zábava, skvělá práce, nemám jak se bránit, jsem v Americe a nemám ani pistoli jako ranger. A je tady absolutní cizinec, který se na mě dívá. To je skvělá práce. Koukej, ženo, tohle jsou moji kamarádi Chet. Chet, prosím vás, netrapušte se, okej, jo. Já vím, jak výst konverzaci se ženou. MASINA4 rovná se Jack Swallow rovná se ten vylitej kokot programátor, jeden stejný člověk. Jen jsem zapomněl svůj změnit svůj nickname díky působení kvalitní české bechrovky, aby mě Chet naspamoval OMEGALUL. Jo takhle, takže ty jsi ten samej člověk, tak je to dobrý, tak je to jenom jeden člověk, co končí v práci, akorát má doslova dva účty. Tak to v tom případě v pohodě. Budeš vyprávět o Albu? No to si kurva piš, že budu. Myslíte si, že holka na prvním rande se mnou uteče diskuzi o Tool? Boys. Jako, hele jo. Jsem ochotnej krapet, krotit svoje klaunoství v přítomnosti ženy, ale nikdy ne na maximum. Tak. Kam vede tohle? Gachi plus, tyvo, čet. Doslova radši omdlí, boys. Jestli tady celý ten měsíc budu na všechny večerní streamy, tak budete mít reálný potvrzení, že opravdu raději omdlela opět, než aby dorazila. A v tu chvíli na mě musíte být hodný a netoxiští celý další měsíc, čet. Jinak si dojdu za vaše mámama upokojit. Kina jsou zavřený, tak ti to snad dojde. Tak ti to snad vyjde tentokrát? Ne asi. This time. Prostě hele, jako... Teďko jsou zavřený kina, takže kdyby to udělala znova, tak bych řekl... One time is funny, two times are fucking annoying. No. Ne, není to ta samá chat. A Buchare, dík za 1.30, Lipo, dík za 50, Becherovka, Danovo videohraní. Fuh, už jsem čekal, že tady bude jumpscare. Cedule stezka uzavřena. Ne, to je debil. Kdyby se držel takhle, tak přepadne dozadu, zpátky. Well, that trail isn't closed anymore. Oh, really? Yeah, I took care of the black path. It was backbreaking, but you know, anything for the service. Well, thank you. Anytime. Vojto, bohužel, když tady byla máma, tak jsem se zrovna dělal na tvůj stream a říkala, že nejsi její typ. Počkej moment, tvoje máma jako normálně hodnotí o 20 let třeba s mladší hochy, na který se zrovna díváš na YouTube nebo na Twitchi, jestli bych do nich šla nebo ne? Co máš za mámu? Kámo, tak to je mega creepy, to tady někde dáme. I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns. Forrest Burns, a oni to přeložili jako krakonož hořiles. Co ti jebe? Krakonož hořiles. A shrink would have a field day with you. What kind of name is Forrest Burns anyway? Krakonož hořiles, tak tobě jebe. I went to junior high with a guy named Royal Butts. Ano, král prdelník. Butts. Toho znám. I didn't think anyone had been named Royal since the 1850s. No. Well, Royal's mom Flo was a bit of a trendsetter. Flo Butts? Oh man, that's even worse. Yeah, well, it's still better than Forrest Burns. Co ti jebe? Tebe tady musím nechat, sorry. Krakonož hořiles, ty vole. Jsi za zvuk v té latríně. So it's the generator. Just the outhouse then, in terms of going to the bathroom? You're a man, Henry. You can go wherever you Píčo, want. Píčo, starý baseballový míček. Sledujte, jak trefím ten hajzl. Tak, kokot.
Teď už to dám. Bůja! So this generator is all the power I've got out here. Yep, it doesn't go through much gas and, well, you don't have much in the way of electronics, so... What about my hair dryer? Oh, I'm sorry. Co můj fén? Vždyť jsi plešatý! Oh. Někdo je doma. What can I do for you? Well, my typewriter is on the ground, outside of my tower. You right? Yeah, look, the wind? No. How the hell... You should get inside. Fuck me. Fuck me, I'm all out of enemies. Ty děvky z jezera se mstí. Nebo to je Wendigo se spisovatelskou chvilkou. Kurvy. Someone broke in. They what? They wrecked the place. Threw my typewriter out the window. Motherfucker. Holy shit. I'll let the Forest Service know what happened. Ty vole, šlo to ven, tak to musí jít dovnitř, ne? No proto. Tak. Dobrý. Starý papír otazník. Okay, thanks. Do you have any idea who would have done this? Mám teorie, Delilo. Na prvním místě seš ty, na druhém jsou ty holky z jezera, protože všichni víme, o co tady jde. I did probably piss off the girls at the lake. Ugh, fuck them. Well, I'll have the rangers keep an eye out for a couple of young women and question any they find. I can't believe someone would do this. I worry about bears and fires, and that's about it. And now I've got to worry about some, what, violent campers? Okay, in the morning I'm gonna call my friend Patty, who works the desk down in Cody. They keep a list of everyone who's officially been in and out of the trailhead since, I don't know, forever. And hledáme dvě hot lesbičky. To poznáme podle toho seznamu. But at least if anything else happens, we can refer to it and see if anything comes up. Thanks. Proč Top Dono Widget nesčítá všechny moje donos za den, ale jen jednorázový příspěvek? Tuhle sčítá, ale musíš opravil, tam použít stejný jméno. Bývalý programátor. Sčítaj se, pokud používáš stejný PayPal účet a používáš tam stejný jméno, který píšeš do toho donatu. To je tím, jak seš nachcanej, tak si to jméno napsal už třema různýma způsobama. Budíček, ty velká moje, mám takový krásný výhled teďko díky tomu. Ta prdel pozná středověk. Šlo to ven tak, to půjde i dovnitř, takže když se vysereš. Ty vole, víte co, jde dovnitř, ale pak to jde ven mnohem hůř. One man, one jar. Tam to jde ven. Ale v podobě střepů a krve. Mirku, dík za 59, dík bráško. Jack Swallow, dík za 69. Děkuji. Venco, dík za 5 měsíců. Korálku, dík za 2, děkuji. Vojto, víš, že s holkou na rande, když tě začne srát, nemůžeš dát sub only a utíct? Ok, chat. Netrapošte se, ok? I'm awake. What's your problem? Our problem. Sorry, our problem. That storm knocked out the phone line I used to talk to the service, which means we're cut off. I tried radioing out, and that's not working either. Ajajajajajajajaj, jsem tady druhý den a už začínáme být odříznutý. I mean, we've had issues with the radios going out in this area before. Can I go fix it? Well, you probably can't, but what you can do is hike out to where the wire runs through your area and report back if it's down. Then I can track down a ranger to get someone on it. Okay, I can do that. Where is it? Remember that cave you hiked through yesterday? Yeah, of course. So you're gonna want to go back there, go through it, and keep going straight to the north when you come out. Will do. Thanks, Hank. Není zač. It's Henry. Počkej, moment, mám jsi říkala Hank? Yeah, I don't like Hank. But thanks rhymes with Hank. No, it doesn't.
Okay, all right. Ty čupko, kdo je Hank? Nemůžeš jen tak se přeříct, jako když chceš říct čau Václave a místo toho řekneš čau Pavle. Za prdel pozná středověk. Ale piču, jsem nachcanej kurva, jen jedna flaštička bláško. Jsem M-A-S-I-N-A 4 a Jack Swallow v jednom, tak jak jako dvě jiný jména O-M-E-G-A-L-U-L. No to je právě ten problém, ty jsi dvě jména naraz a pak se divíš, ty vole. Že to není, že tady jako ty elements, v tom mají bordel, že jo. Ale to je v pohodě, Jacku lomeno mašino, když donateneš další líťo i pod tím druhým nickem, tak určitě budeš top donátor pod oběma. Ticho. Tak, to udělám celou knižní kolekci. Tyba já taky teďko to, jsem si udělal seznam knížek, který bych si velice rád přečetl. Se vrátím ke čtení, po tom, co jsem přečetl knížku, kterou mi dal Michal z Medmonku, protože mi docela začíná chybět k čtení. Je na tom, co si uklidňujícího. Si chci přečíst Snídaní šampionů a Stopařů v průvodce galaxií. A ještě jednu jsem tam měl na seznamu. Ještě tu. Kurva, jak se jmenuje. Novou knihu od Doka. Escape from Two Orcs. Oni předělali tu mapu na Orčí Lair. Orčí jezero. Jezero kyseliny. Doom Canyon. And when they tasted the bite of his sword, they named him the Doom Slayer. No, tak to tady můžeš nechat. Kam to patří, kurva? Hey, there's a map in my tower that I'm pretty sure is not USGS regulation. Unless I've unknowingly been assigned to work in Dobrý. Two orcs and the lake to the east is made of acid. Víte, co je tohle? To je toolbox, chat. That sounds víte, co v něm normálně bývá? Looks like the previous resident was into fantasy. Ano, previous resident byl into fantasy. Deep, dark fantasies. No nic, jdem. Dneska je krásný den na další hike v této videohře. Počkej, kam to mám jít? Zkontroluji komunikační vedení severně od kanionu. Kdeže? Kanion je tady, takže na severu pak po to, no prostě tady, Kekeš 302, až na Beartooth Point. Tak jo.